Tak vítám vás všechny na dnešním webináři Angličtina není nudná na druhém stupni, který je organizovaný Národním pedagogickým institutem v rámci projektu SIPO a v rámci kabinetu cizích jazyků. Dobrý večer všem. Dnešní webinář bude probíhat v češtině, protože kabinety jsou pro různé cizí jazyky a máme možnost i vlastně přivítat zde učitele jiných cizích jazyků, než je angličtina, takže my samozřejmě si to můžeme potom každý trošičku připojit nebo propojit do toho svého prostředí, který je. Dnes nás čeká 60-minutový webinář. Já se budu snažit všechno proběhnout tak, jak chci, s tím, že na konci budeme mít možnost nějakých dotazů, takže počkejte, až budeme končit a budete moci napsat nějaký svůj dotaz, abychom to nehledali v těch různých komentářích. Takže dívám, že ještě pořád naskakují čísla. Co bych chtěla říct, než tady začneme a než tady všechny přivítáme, je, že se vám hlásím z Pardubického národního pedagogického institutu, proto dneska mám tento takový trošičku strohé pozadí. A my jsme měli před Vánoci Angličtina není nudná na prvním stupni. Dneska máme tedy druhý stupeň a ještě v únoru, pokud by vás toto téma zajímalo, lákalo, líbilo se vám to, tak bude třetí webinář a to je Angličtina není nudná na třetím stupni, takže na středních školách. Ten už bude probíhat, prosím vás, v angličtině, nebude to můj, je to mého manžela, který má daleko lepší zkušenosti se studenty ze středních škol, takže na ten vás mohu také pozvat, pokud by se vám toto téma líbilo, pokud by to pro vás bylo zajímavé. Co můžeme nejčastěji slyšet od znuděných dětí, od znuděných žáčků na druhém stupni? Mně se nechce, mě to nebaví, to už jsme si říkali i na tom prvním stupni, to vám mohu vás ubezpečit, to slyším někdy občas v mateřské škole. To je prostě taková ta klasická, prostě mě se dneska nechce. Co tady ještě přibývá a co je nové většinou na tom druhém stupni, tohle dělat nebudu. Samozřejmě může, určitě mi teď nechce někdo oponovat, je tohle, už slyším mi třeba ve třetí třídě. Takže ano, některé děti nám jdou do puberty už trošičku dřív, ale většinou tyhle ty tři hlášky, takové nejklasičtější, k tomu si přidejte svoje, co máte určitě z osobních zkušeností dalších. Tyhle ty tři věci nám trošičku, my se nejdřív podíváme na to samozřejmě, odkud to přichází a potom, co s tím dělat a jaké aktivity já z osobních zkušeností mám, že fungují, že děti tak jako proberou z té letargie a které i baví. Tak jdeme na věc. Čím to je, že se nám tyto děti takhle že se nám ty děti takovýmhle způsobem projevují. Jedno je zvyk, jedno je puberta a jedno je zachovat si tvář. My se zrychleně projdeme všechny tři, abychom viděli, co s tím, odkud to přichází, jak na to můžeme reagovat co nejefektivněji. Zvyk neznamená, že to dítě je zvyklé na všechno říct, samozřejmě to také možnost, ale tady jde spíš o zvyk takový, že když se podíváme na druhý stupeň, tak ty studenti většinou, ne vždycky někdo má to štěstí, že se ty děti vede od první až do deváté třídy, ale že většinou ty děti přebíráme po někom. A samozřejmě ten zvyk, ze zvyklosti toho učitele, který pracoval s těmi dětmi před náma, se přenáší potom do té vaší výuky. A v momentě, kdy ta výuka je úplně rozdílná v obou případech, tak samozřejmě ten učitel naráží. Pokud děti měly například na prvním stupni paní učitelku nebo pana učitele, kteří se moc nehýbali s těmi dětmi, tu moc nedělali, tak vy, kteří jste třeba zvyklí na ten pohyb, tak najednou ty děti chcete, aby vstali, přešli, sedli na koberec, nebo přicházeli, nebo šli do skupiny, nebo nějakým způsobem pohybem reagovali, tak mně vždycky přijde, že u této skupinky, jako kdyby začala fungovat nějaká desetinásobná gravitace a ty děti se nemohou odlepit hlavu od lavice, nohy, šoupou se prostě úplně pomalu. A druhá věc, která je takhle s tím zvykem spojená, to je komunikace v angličtině, kdy zase děti, které byly zvyklé hodně používat češtinu, najednou třeba řeknete a očekáváte, že budete mluvit co nejvíce nebo pouze v angličtině a najednou to nefunguje a ty děti mluví pouze česky. A
Tady v těch obou případech opravdu to je, čím déle jsou děti zvyklí na jeden typ výuky a my jim dáváme jiný, ať je to jakýkoliv, tak ty děti prostě jim to dlouho trvá, než si na to zvyknou. S tím pohybem já vždycky doporučuji pravidelně zařazovat, aby ty děti se svedly, aby se přeskupily, aby přišly sem tam, aby ten pohyb, pokud vy teda o to stojíte samozřejmě, tak ho dávat pravidelně, opravdu každý týden, jenom rychlovku nějakou a ty děti si na to postupně zvyknou, většinou to trvá až třeba jedno pololetí, ale nevzdávejte to, nedělejte to jednou za měsíc, naopak dělejte to co nejčastěji a ty děti si pak zvednou, že se zvyknou, že se mají zvednout a jít někam jinam a podobně. A to samé je o komunikace v anglickém jazyce, když ty děti jsou zvyklé, že například paní učitelka na ně mluvila hodně česky, nebo oni reagovali česky a bylo to v pořádku, tak ty děti si na to zvyknou a nevidí v tom něco špatného, nebo nevidí, proč by se to měli měnit. No a tam potom v té komunikaci tam je opravdu nejdůležitější role toho učitele, kdy my jim musíme jít příkladem. My na ně musíme mluvit v podstatě pořád anglicky, co to jde. Abychom jim ukázali a vlastně zase po nich chtít, aby mluvili anglicky na nás, trošičku je jako nutit, i kdyby to řekli špatně, tak ale aby tu angličtinu použili. A obrnit se samozřejmě, čím déle jsou děti, studenti, žáci, to je úplně jedno na jakékoliv úrovni, zvyklí komunikovat v hodinách angličtiny česky, tím další dobu jim to bude trvat, než se jakoby přehodí na to a než se na to zvyknou. Co nám v tom může pomoci, je bezpečné prostředí, na to se budeme dívat, a potom samozřejmě nějaký vhodný druh aktivity, který podporuje spontánnost, který podporuje nějakým způsobem to, že ty děti chtějí mluvit. Druhá věc, co nám zasahuje do takové znuděnosti u dětí, je puberta. To někdy přichází opravdu už třeba ve čtvrté třídě. Někdy, když ty děti si vedete, tak mám kolegyně, kolegy, kteří říkají, já to mám super, já si ty děti vedu od první třídy. Oni jsou zvyklé, že se hýbeme, že si zpíváme, že dupeme, tleskáme. Vlastně děláme hodně akční věci a můžu s nima dělat třeba i v šesté, v sedmé třídě akční věci. Vůbec nemají problém, jsou na to zvyklé. No, takže zase ta puberta, ji můžeme ovlivnit tím, že s nima jedeme takhle od začátku, ale pokud to vlastně nemůžeme ovlivnit, ty děti přebereme, tak samozřejmě s pubertou je spojené takové to drzé chování, když to hodně s obecním, takové ty poznámky, právě i tohle dělat nebudu. No, určitě, co doporučuje, nebojovat, protože jediné, co budete dělat, vy se budete rozčilovat, to dítě se bude snažit naopak trpět od toho, jak je silné, ještě vám dokázat, že to dělat nebude. Ale spíš, co se mi, jakoby mě osobně, u těchto těch jakoby puberťáků, když to řeknu a vy víte, koho myslím, tak mě se opravdu ukázat jim tu cestu, na, jakoby, no, hele, pojď zkusit udělat tohle, i takové ty žáky, kteří jsou třeba výborní v té angličtině a naopak se jakoby posmívají, tak jim ukázat tu cestu, jak to udělat. Klasický příklad ukážu student nebo žáček, kde napíše něco na tabuli a někdo vyprskne smíchy s tím, že to má špatně a podobně. Tak stačí, a to třeba pokud víte, že ty studentíci by nerozuměli, tak je potom stačí třeba i česky vysvětlit, hele, a myslí, že by to by se líbilo, kdyby si třeba něco spletla tady před celou třídou, že bych já takhle vyprskala a řekla, no jo, ježmada, to má špatně. Tak co kdyby si spíš třeba ušeptal mu, běž tam, ty to vidíš už třeba, než to ten žáček dopíše a pošeptej mu do ucha, nebo mu ukaž, tady to je špatně. A nebo jenom pak třeba jdi, smaž to, přepiš to a běž bez toho, aniž bys něco říkal. A ty děti si na to zvyknou, i takové ty cílově takový zaměřené opravdu na ten výkon, když my je podpoříme v tom, když my vlastně ukážeme, že o to máme zájem, že takhle by to bylo nejlepší, tak mám opravdu zase krásné zkušenosti, kdy ty studenti si začali pomáhat a kdy si vytvořili opravdu takové příjemné klima v té třídě. A zase na tu pubertu vybrat nějaké téma a aktivity, abychom je trošičku naladili na tu angličtinu, aby pokud jsou někteří studenti, kteří opravdu jdou z té negace, tak potřebují alespoň trošičku otočit to, na tu, vytvořit u nich ten zájem
A když už v tom jsou, pak se s nimi zase lépe pracuje i třeba v těch těžších nebo nezajímavých tolik tématech aktivitách. No a třetí věc, která ty puberťáčky takhle, jakoby může nám to ovlivnit, je, že si chtějí zachovat tvář, což určitě známe všichni, většinou jde o děti, které si nevěří. Nemusí jít jenom o slabé děti, někdy se nevěří i šikovné děti a chtějí si zachovat tu tvář. Potom tam je to vidět, že budou dělat co nejméně, aby nic neskazili. Jo? Nechtějí ukázat, že udělají chybu, bojí se tu chybu dělat, takže raději si budou dělat co nejméně, co to jde, a budou takový jako schovaní. Takže tam zase velice důležité je vytvořit bezpečné prostředí a hlavně čím děti jsou starší, tak mně přijde, že to je ještě více potřeba, aby ty děti opravdu se nebály mluvit, protože to je, o co nám jde v té angličtině. Tím, jak víc budou spontánně mluvit, spontánně reagovat, byť třeba s chybami, špatně, ale spontánně reagovat, tak se vlastně víc a víc ta angličtina do té výuky projeví z jejich strany, nejenom z té strany toho učitele. A ono se jim potom čím víc mluví, lépe fixují různé gramatické jevy, jazykové jevy a potom i to psaní se trošku vyhoupne, protože si to zažijí. Ten jazyk. A to bezpečné prostředí, to je pro mě velmi důležitá věc. Zažila jsem velmi ošklivé zážitky, nebo co mi komentovali jak studenti, tak ale i učitelé, co se jim stává, s čím třeba bojují. Takže tady my jako učitelé samozřejmě potřebujeme co nejvíce zapojit ty děti, ale my jsme ten ukazatel. Tak jak jsem řekla, kdy učitel vlastně ukazuje žáčku, právě navrhuje, jak by to mohli dělat. Já většinou říkám, že i svým studentům, já taky nejsem chodící slovník, taky samozřejmě spatu, člověk, znáte to, píšete na tabuli, už přemýšlíte o něčem jiným, takže samozřejmě, i když to slovo znám, i když tu větu znám, napíšu nesmysl, to jsme všichni zažili. A když já vlastně svým žákům řeknu, že já udělám chybu a vy to uvidíte, tak mi to řekněte, opravte to, vždyť i to se může stát. A určitě víte, že máme někdy studenty, kteří jsou úžasní na chyby. Nedokážu dát větu dohromady, ale jakmile je někde spelling, tak oni přesně vědí, jak to má vypadat. Takže i ty žáky podpořit, že někdo je dobrý, třeba v tom, že vidí chyby, někdo je třeba právě naopak dobrý v tom, že umí krásně mluvit, někdo všemu rozumí, ale třeba nedokáže tolik už se vyjadřovat. Každý jsme šikovní na něco a když ty žáky si získáme, tak vlastně to klima třídy pozitivní, kde se teda děti nebojí chybovat, vytvoříme velmi jednoduchým způsobem. Ono to chce chvíli čas a chce to být teda velmi důslední a učitel a žáci všichni potřebují na tom pracovat. Nemůžeme chtít po žácích, aby si pomáhali, když my je potom samozřejmě jakoby strhneme trošku, což taky některý učitelé jakoby nevědomky mohou dělat. Já mám takovou větu, English is the winner, a malé děti to říkali česky, když třeba jsme hráli nějakou hru nebo se dělali různé soutěže mezi kvízy, aktivity ve skupinkách individuálně a někdo říkal, je, my jsme vyhráli nebo já jsem vyhrála, tak i malé děti říkali, vyhrála angličtina dneska. My jsme si to tak řekli, že vlastně angličtina vyhrává každou hodinu právě z toho důvodu, že všichni jsme se třeba trošku zlepšili, něco si ujistili, někdy zjistili, že děláme chybu, tak zapracujeme na tom, že ji nebudeme dělat. A i tohle to těm dětem pomohlo, že vlastně ne, že učitel je vítěz, jeden je vítěz, všichni jsme, že vlastně my všichni se zlepšujeme v angličtině a my všichni si pomáháme. Vím, že na tom druhém stupni je to trošku oříšek, ale pokud vy na tom budete jakoby opravdu bazírovat a opravdu ty děti v tom podporovat, tak to jde. Mám to z vlastní zkušenosti. Co je potom důležité, ještě se podívat na hodnocení a práce s chybou, kdy samozřejmě děti mohou si říct jasně, budeme tady všichni si mluvit anglicky a bude nám jedno, že nebudeme dělat chyby, ale v momentě, kdy já za něco napsaného dostanu trojku, protože tam mám chyby, tak samozřejmě ty chyby dělat nechci. Takže zase práce s chybou pozitivně,
najdi si svoji chybu, podtrhneme slova, neuděláme tečky vedle toho a vrátíme zpátky, najděte si to, zkuste si to opravit, aby ty děti vlastně se i naučily hledat chyby, protože někdy to vlastně u dětí je problém, a aby i chápali, že chyba je jenom chyba a nedávali na ní takový jakoby důraz. A zase i do hodnocení my můžeme třeba dávat právě to. Dneska se mi líbilo, jak si třeba někomu pomohl, dostaneš malinkatou jedničku. Dneska se mi líbila aktivita ve třídě, dostane tej, ale pozor, nejenom jedničky. Děti mohou dostávat, to mám ne od sebe, ale od kolegyně, kdy děti dostávají za aktivity ve třídě jedničky, trojky, pětky. A samozřejmě ty děti, nebo žáci, studenti, se potom daleko více snaží být aktivní, aby dostali co nejvíc, i byť to jsou malička té jedničky, tak co nejvíc jedniček. A mám kolegyni, která vlastně na začátku školního roku řekla, kdo bude mít známku mezi pololetí, tak nebudete psát opravnou práci, nebudu vás zkoušet, nedostanete extra práci, jenom se podívám na to, jak jste byli aktivní v hodinách a podle toho vám tu známku zlepším nebo zhorším. A to je potom další možnost, jak ty děti zapojit a jakoby, teď to řeknu v uvozovkách, donutit, aby byly při té angličtině aktivní, aby mluvili samozřejmě v angličtině, to se počítá. Role učitele, to jsme si říkali, učitel jde příkladem, pokud já budu mluvit polovičku času česky, nemůžu očekávat, že děti na mě budou mluvit anglicky. Já učím už v mateřské škole s rozšířenou výukou angličtiny, není to žádná anglicko-česká školka, je to klasická školka, jenom česká a já tam docházím a i tam mohu mluvit jenom anglicky. A i tak to jde. Samozřejmě tam na mě děti česky mluví, to bychom se nedomluvili vůbec, ale i ty děti naučím hnedka od začátku pár jednoduchých frázeček, jak na mě některé ty základní věci, co se nejčastěji objevuje v hodině, vždycky, co se nejčastěji objevuje v hodině, musí být anglicky. Aby mi ty děti už řekly, help me please, and I don't understand this, please explain it to me, tak samozřejmě všechny tyhle ty věci, aby už probíhaly v angličtině, protože to už navozuje zase tu anglickou atmosféru. A když se podíváme na frontální výuku, což někdy, a právě na tom druhém stupni už by to nemělo tak být, když půjdu okolo třídy a slyším mluvit pana učitele, paní učitelku anglicky, tak je to super. Ale když on mluví, všichni vlastně mlčí. Naopak, když učitel je potichu a mluví, tak všichni ostatní musí pracovat. Takže na tom by se měly trošičku otočit ty aktivity, které vlastně zaktivizují všechny děti, nebo všechny, co nejvíc dětí, protože zase známe takové ty aktivizující metody na začátek hodiny, kdy přijdeme do hodiny a zeptáme se různé otázky, děti nám odpovídají a když máme ve třídě 18 dětí, je to 18 otázek, tak máte přes 10 minut určitě z hodiny pryč. Ale mluvila jsem vždycky jenom s jedním dítětem, takže tady proto je důležité dávat ty aktivity takové, aby co nejvíc dětí pracovalo na jednu a je to samozřejmě práce ve skupinách, která je v podstatě důležitá nebo velice efektivní, kde ty děti mohou pracovat všechny na jednu. Tak, podíváme se na ty aktivity jako takové. První věc, téma. Přizpůsobit osobním zkušenostem žáků. Mně je jasné, že témata jsou v učebnicích, jsou v ŠVPčku, v RVPčku, takže některé věci musíme, jakoby, třeba co si řekneme, no ale to téma není úplně nejšťastnější. A já vždycky říkám, že úplně ideální je prostě přizpůsobit to nějakým osobním zkušenostem žáků. Když já se zeptám studentů na nějaké těžké téma, třeba tady mám ekologii, to je taková klasika, nebo jo, environment jako takový, tak víte, oni nemají moc názoru. Oni nejsou zvyklí ani mluvit v češtině. Nediskutují. V Čechách to neučíme až tolik. Omlouvám se všem, kteří to dělají, ale přece jenom pořád většinou ještě to není o tom, že by ty děti udělají si nějakou prezentaci, ale nemluví, no tak nemohou mluvit ani jako z pohledu angličtiny, protože tam to bude plně ještě těžší. Takže musíme to dát do praxe, do co úplně nejosobnější. Takže třeba z té ekologie děti hledaly na mapě, kde mají různé
když budou chtít něco vyhodit, kde to mohou nejblíže vyhodit. A samozřejmě plasty, papír, sklo a podobné směsové věci, ale třeba bioodpad, elektronické věci, baterky, žárovky a podobně, tak už třeba jenom taková věc, co oni doma recyklují, co nerecyklují, nebo co třeba je baví vypočítávat si uhlíkovou stopu. Spoustu věcí najdete v angličtině už pro studenty a dá se to krásně potom použít, protože pro ty děti je to daleko zajímavější, než jenom mluvit jakoby celkově. Nebo třeba, když je to budeme jednodušší téma, třeba strava, tak ano, co jsi snídal, co máš k svačině, podobně. Ale zase, kdybychom to chtěli už posunout trošičku jako dál, aby to i to jednoduché téma bylo trošičku těžší, tak se můžeme třeba podívat na takový ten zdravý talíř, nebo za nás to byla pyramida. Já tady mám takovou krátkou ukázečku, healthy eating plate. Z tohohle jsem třeba vycházela já, když jsme dělali se studenty. Samozřejmě každá skupinka mohla co nejvíc potravin, které patří do těch čtyř kategorií, jakoby, aby jsme trošičku rozjeli tu slovní zásobu. Ale potom jsem jim vytvořila jednoduchý pracovní list, kde měli vlastně třeba 7 těchto talířů a 7 těch skleniček na vodu, ty healthy oil jsme vynechali. A děti si měli týden psát, dělat čárky, co snědli ze zeleniny, z ovoce, právě z těchto kategorií, dělali si i čárky za nápoje, dělali si ale i, tady máte i třeba avoid sugary drinks, což samozřejmě je někdy těžké pro naše děti, tak právě naopak si dělali křížky, když měli ty sladké nápoje, nebo třeba kofein, což bohužel někdy u těch starších dětí také bývá, protože to zase tu vodu absorbuje, takže to jakoby nuluje. A potom jsme udělali ještě extra věc, že si dělali, už si nepamatuju, jestli to byly křížky nebo kolečka, to je v podstatě jedno na sladkosti, jakoby opravdu, nebo sladkosti, to nezdravé jídlo. Čipsy, čokoláda, všechny tyhle ty takové ty věci. A na konci týdne jsme to vyhodnocovali. Děti měly velkou slovní zásobu, krásně pracovali ve skupinkách, porovnávali. A musím teda říct, že když jste se podívali na ten první talíř a ten sedmý, tak bylo vidět, že ty děti se snažily to trošku vylepšit, jo, k tomu konci týdne. Že třeba něco takového se dá použít, děti to baví. Jo, děti to baví, i když teda na začátku samozřejmě nevypadají, ale dali jsme jim do skupin a pak si to dělali každý zvlášť a pak zase ve skupinkách se to jakoby vyhodnocovalo. Nakolik tak procent si myslí, že splnili tenhle ten healthy eating plan? No nebylo to moc, se budeme říkat. Takže určitě to téma je vždycky dobré, čím jednodušší, tím lepší, aby ta slovní zásoba tam byla, ale můžeme ho tímhletím způsobem jakoby, jak to mám říct, zjednodušit anebo zase stížit. Já teď tady si dívám, že v chatu tam píšete, že nic nevidíte, tak nevím, jestli to jsou úplně všichni, nebo jestli teda to je... vidím, super. Takže někdo vidí, takže bezvá, děkuju. Já jenom, aby to nebyl můj problém, aby všichni teda nekoukali. Super, děkuji moc krát. Takže bezvá. Tak to máme jako téma. Zjednodušit, přizpůsobit v podstatě a tak, aby pro děti bylo zajímavé. Potom máme samozřejmě druh aktivit. To je pro ty děti asi takový jakoby nejdůležitější. Já chápu, že máme učebnice, z kterých vycházíme, ale bohužel v těch učebnicích pořád a v sešitech je to takové monotónní, takže já osobně nepracuji s učebnicí. Snažím se opravdu, a pokud jste zkušený učitel, tak už si můžete, jak se říká, vyzobat různé aktivity, které vás baví, a různé aktivity a smíchat dohromady. A právě přidat tyhle ty věci, o kterých tady mluvíme, tak, aby ty děti, pro ty děti to bylo zajímavější. A právě, aby to bylo takové ty skupinové práce, nebo kdy se opravdu můžeme je zaujmout. První věc jsou kvízy. Kvízy, hádanky, všechny tyhle ty věci strašně děti baví. A jak to uděláte lehčí nebo těžší, to už je samozřejmě na vás. Já dělám kvízy různých tématů od vánočních nebo vždycky po novém roce. Na ten rok si najdu, co se stalo před x lety a děti si čtou, kdy třeba ty teď teda si vymýšlím, protože si to nepamatuju, ale mají tam třeba, že byla první zubní protéza, že bylo třeba první poštovní známka, že se postavily pyramidy a opravdu si najdu třeba 10-15 věcí,
A my si to všechno projdeme v angličtině, tam to teda překládáme, abychom tomu rozuměli, ale děti, nechávám to jich, co si myslíte, že to tam je napsané. A samozřejmě snažím se vybírat takové ty zajímavosti. Jo? Je zajímavé si opravdu myslet, co je pointa, že to probereme a pak ve skupinkách nebo ve dvojicích ty děti to rozstříhají a dávají to po pořadě. Oni tam ty letopočty jsou a oni k tomu mají přidat, co se kdy stalo. A je velice zajímavé vědět, kdy si myslí, že byla třeba první Barbie panenka vyrobená, nebo právě tyhle ty různé, já nevím, první operace srdce a podobně, což i samozřejmě pro nás jsou věci, které nevíme. A tady bych to chtěla strašně zdůraznit. Moji studenti si velmi rychle zvykli, že vůbec neznají odpovědi na moje kvízy. Že to je taková hádanka a že to je jenom zábava. Že to není, jak to řeknu, trapas, že to nevědí. I já jim vždycky řeknu, podívejte se, kdybych si to měla udělat já spletu, taky to budu mít špatně. Takže určitě zajímavostní kvízy, které a odbourám tam ty znalosti, oni se ty děti tím kvízem něco dozvědí, je to pro ně zajímavé, ale vlastně je to zábava. Ale my jedeme celou dobu v angličtině, teda kromě toho překladu. Jo? Ale zase nechám děti, neříkám jim, co tam je napsáno, pokud si fakt nevědí rady, ale oni se hádají, dohadují, co by to tak mohlo být. Jo? A třeba když jsme byli u té stravy, tak jsem si našla jenom zajímavá trivia, což je velice zajímavé, vždycky si najít takový jakákoliv trivia o stravě. A teď myslím o stravě, ne o stravě. A tam bylo 10 vět a děti měly rozhodnout, jestli jsou pravdivé, true nebo false. A byly to věci například there is more sugar in strawberry, in lemon than in strawberries. Nebo třeba tam, já už si nepamatuju teďka, co tam všechno bylo, vím, že tam bylo něco s kaloriemi, že myslím, že máte, spotřebujete víc kalorií, a teď bych to neřekla anglicky určitě dobře, spotřebujete víc kalorií na to, abyste snědli celer, než vlastně on samotný má. To třeba byl samozřejmě velký oříšek pro děti vůbec pochopit, protože nevěděli, co jsou kalorie, to bylo, na, myslím, 6. a 7. třída, tam ještě nedrželi diety a podobně. A děti měly, i pak my jsme si to zase projeli, oni si tak domýšleli a pak zase se rozhodovali, jestli to pravda nebo lež. Já jsem udělala takovou fintu, všechno byly pravdivé. Já jsem prostě vzala ty trivia, jenom jsem je tam takhle dala. To nikoho samozřejmě nenapadlo a by to ani neočekávali. Takže to jsou přesně věci, které trivia jsou velmi dobré najít. V angličtině toho máte spoustu, můžete to mít o zvířatech, můžete to mít o různých zemích, o různých kulturách, o všem možném. Tak tyhle ty kvízy určitě doporučuji. Pak tady mám třeba hádanky. Najdete spoustu zase hádanek, když dáte hádanky pro studenty. Můžou to být velmi jednoduché. Takhle doporučuji, co nejjednodušší, protože oni potom potřebují samozřejmě si to ještě do té angličtiny jakoby přehodit, takže určitě na to si dát pozor, nedávat nic velmi těžkého. Já tady mám na British Council fotografie. Oni tam měli takovéhle fotografie, když jsme mluvili o tom jídle, tak jsem si tady připravila jídlo, kdy děti dostali takovou jakoby malou fotečku nebo takový výřez a co to má být. A samozřejmě měli hádat, co to je za potravinu. Jo? Jsou tam takovéhle jednoduché věci, což kdybych vás nechala hádat, tak asi přijdete na to, že to je brokolí, tak to vždycky potom můžeme ukázat, to jsem si udělala prezentaci. No ale potom byly tam i těžší věci. What do you think is this? Yeah, tak teď jsem vám do toho ťukla. Pineapple. Tak to jsem udělala já. Tak. No a co třeba tohle? And that's going to be more difficult. Já vás nebudu dlouho napínat. Feedback in the glass. A nebo třeba tohle. Co by to mohlo být? A pozor, děti mohou hádat jednotlivě ve skupinách. Můžeme to dát i na spelling, takže musí napsat něco a na tabulku a ukázat tu tabulku za skupinu, co si myslí, že to je. Takže to nemusí být jenom o to. Sushi, výborně, ano. Fish with eyes, taky by to šlo. Vám to takhle ukážu. Ale teď si představte, že bych vám řekla, že to máte hádat, ale že to nemůžete říct, že to musíte opsat. Musíte třeba říct Japanese food, raw fish, teď oni třeba nebudou vědět, tak se řekne raw, jo. Takže not cooked třeba.
najednou ty děti se musí vyjádřit a musí to opsat. Jak byste opsali ananas, jo? Jak byste opsali čaj. Takže můžeme to udělat těžší. A samozřejmě vždycky je dobré, když ty děti jsou jakoby zvyklé na tyhle ty věci, než potom začne to být ještě těžší, ale určitě uděláte pár, zjistíte, že jim to krásně jde, tak jim řeknete dobře, teď mi to budete opisovat a nesmíte říct to slovo. Takže určitě i takovéhle věci, jsou tam další nápady, co se týče různých projektů, tak třeba co se týče té stravy. Děti se vytvářely kuchařku v angličtině, museli to natočit nebo fotit, což teda fotili v podstatě skoro všichni, nikdo nechtěl natáčet. Co zvládnou doma uvařit, upéct, ukuchtit, i kdyby to byla pomazánka, a děti fotili a jednoduchými anglickými větami to doplnili, takže házelo se to do jedné skupinky, my jsme to probírali, mohli to prezentovat ve třídě, nebo nemuseli, to už potom je na vás, kolik času s ním chcete dělat. A důležité bylo, že si museli zase vybrat recept někoho jiného a podle toho jiného studentíka, nebo dva, tuším, že to byli, museli něco ukuchtit oni a pak dát zpětnou vazbu, jestli to bylo jednoduché, jestli tam bylo něco špatně, jestli něco nepokopili. Takže zase i to vaření, my jsme jednou to dělali i v rámci online výuky, takže i tyhle ty věci se dají jakoby udělat. No a ta skupinová práce třeba co se týče jídla, My Restaurant, to je výborná věc, kdy ty děti opravdu vymýšlí ve skupině, vy jim ale musíte zadat vždycky do té skupinové práce, co po nich chcete, takže musí si vymyslet jméno, a bude to restaurace nebo kavárna, nebude jim asi navrhovat báry, když taky děti někde do toho jdou, to jsou spíš na střední škole, restaurace nebo kavárna, cukrárna, jak se bude jmenovat, čím bude specifická, co se tam bude podávat, proč bychom tam měli jít, co bude speciální. My samozřejmě můžeme těm studentíkům ještě říct, aby vytvořili menu, aby si nakreslili, buď to v počítači, nebo jenom na papír, jak ta restaurace bude vypadat, jaké bude mít logo. To už je potom na vás, co jim všechno dáte. Já vám můžu garantovat, že ty děti jsou úplně nadšení. My jsme takhle dělali moje zoologická zahrada. V čem je, proč bychom tam měli jít otevírací dobu? Na koho to bude zaměřené? Dělali jsme třeba fun park. Na všechny tyhle ty věci je potřeba jim právě nejdřív udělat to, že si v té skupince pojmenujou, napíšou, vypíšou všechny ty základní věci a pak jdou teprve vymýšlet a kreslit a vytvářet. A pokud děti už tyhle ty věci umí na počítači, tak klidně dělají i věci na počítači. Jo. Takže tyhle ty projektové skupinové věci já opravdu velice mám ráda a mám s nimi velmi dobrou zkušenost i u těch nejznuděnějších žáků, že opravdu se jakoby podchytili. Ano, můžete tam mít jednoho, který nebude dělat skoro nic. Samozřejmě, když se potom prezentuje ten projekt, protože ho musí prezentovat, všichni musí něco říct. Na restauraci můžou jenom prezentovat, mohou dělat reklamu do televize, takže to potom natáčíme na video, pak se na to dívají, takže musí vám dodat vlastně skripta, co budou vlastně říkat, text, kdo co bude říkat, já to třeba upravím, aby to bylo správně a potom to jdou nacvičit a natočit, jo. Takže určitě tady ten poslední bod, ten cíl, co je cílem, to je pro ně strašně důležité, takže když jim na začátku řeknu, že na konci budou dělat reklamu, nebo budou vlastně lákat třeba ty ostatní studenty, aby tam přišli k ním, tak to je pro ně ten cíl a ten musí být nějak zajímavý pro ně. Protože samozřejmě, když jenom řeknu, uděláte prezentaci nebo to někde pověsíme, tak dobrý, ale v momentě, kdy řeknu, no a my uděláme video a pošleme to třeba vašim rodičům nebo to dáme studentům z jiné třídy a oni budou hlasovat, do které restaurace nebo do které zoologické zahrady by šli, to je potom pro ně zajímavý. Já tady mám pohádka pro první stupeň, to mám na svém facebookovém profilu, když si tam hrábnete, tak tam jsou ukázané, kdy děti z druhého stupně vymýšleli vánoční pohádku, ale samozřejmě to může mít jakékoliv téma, může to být o čarodějnicích, až budou na jaře čarodějnice, může to být jarní pohádka, zimní pohádka, může to být, kde dáte jednu postavu a ta pohádka bude, vždycky v té bude postavat, já nevím, kuchaře, když mluvíme o jídle, nebo kuchař, který neuměl vařit, nebo něco takového. Může to být vtipný příběh, cokoliv.
Tady u toho to bylo, že to mělo být pro děti z první a ze druhé třídy, takže jsme si dali jednoduchou slovní zásobu, asi 10 slovíček, které ty děti znají, které by tam měly být, jako je Christmas tree, present, angel, Christmas cookies, já nevím, fish, candles a podobně. A musí to být velmi jednoduše napsané, aby ty děti tomu rozuměly. Vždycky, když tohle to děláme, nejdřív dáme skupinovou práci, u psaní je lepší mít třeba už jenom dvojice, aby se pak hodně dohodujou. A zase napíšou, odevzdají, promluvím, co třeba nepochopím, někdy opravdu ani nepochopím z toho prvního, co to znamená. Takže tu pohádku jakoby musí třeba tady, to jsem nepochopila, řekni mi to česky. A pracujeme na tom společně a zase super, vždycky ta pozitivní takový jako feedback, aby ty děti opravdu chápaly, jo, dobrý, dáváte to. No a pak ty děti v těch prvních a druhých třídách hlasovaly, která pohádka se jim líbila nejvíc a hlasovaly vždycky pro ty první tři, byly akorát trošku proházené, ale pořád byly stejné. Takže zase ten cíl může být vlastně to nejdůležitější, jo. Ta spolupráce mezi prvním a druhým stupněm je taky hrozně fajn. Ty děti totiž z druhého stupně se nestydí před těmi dětmi takhle mluvit. Nebo psát, protože vědí, že ty děti moc neumí anglicky, takže se nebojí, že by to bylo jako pas nebo něco takového. Ve skupinových pracích doporučuji ty skupinky střídat. Oni někdy vám to funguje dobře, ale občas si prostřídejte, aby ty děti opravdu si zase vyzkoušeli novou věc. Vždycky je dobré mít ty slabší žáky jakoby rozhozené, to asi chápeme. Je lepší, když dítě udělá málo než nic, to je moje takové heslo, když třeba řeknu, budeme pracovat ve skupině ve dvojicích, tak první, co většinou kolegyně říkají nebo kolegové, řeknou, no jo, ale tamhle neudělá, jakoby, jo, on je slaboučky. Dobře, ale když to bude dělat sám, tak neudělá nic, ono to nemá. A někdy ty slabší děti, třeba jsou slabší v angličtině, ale ne intelektově, třeba jsou jenom tvrdší na ty jazyky, tak prostě aspoň vidí, jak ty ostatní pracují, můžou k tomu přidat trošku třeba fantazii, nebo já nevím, kresbou, jo, nebo umí zase dobře něco jiného, nebo umí dobře na počítači, ale nějakým způsobem se zapojí. Když tam tyhle všechny věci, co jsem vám ukazovala, samozřejmě můžeme dělat jako v jednotlivcích, ale to dělám vždycky až na konec. Vždycky až nakonec, když už vím, že jsme to udělali třeba třikrát, tak teprve potom to dám třeba v jednotlivcích a ty nejslabší děti třeba stejně nechám ve dvojici, protože oni by to nedali. Takže pro mě je lepší, jak udělají něco ve dvojici než nic. A pokud vím, že mám ty děti slabší, tak všechno, co jsem tady říkala, tak nejdřív dělám hromadně. Třeba bychom udělali i hromadný příběh. To udělali bychom společnou restauraci. Udělali bychom společný nějaký fun park nebo to zoologickou, aby ty děti, aby se jim jakoby ta fantazie otevřela, protože bohužel já jsem někdy zjistila, že ty děti, jakoby, já vůbec nevím, co tam budem psát, mě nic nenapadá. Jakoby kdyby neměli tu fantazii a ono opravdu někdy nevědí, takže když jim řeknete, vymysli si něco, tak mi říkám, já nevím, co bychom se vymysleli. Vůbec nic nenapadá. Takže tam je vždycky dobré udělat nejdřív něco společného. No a jak jsem psala už tam předtím, co je cílem, jestli je to prezentace, co soutěž, nechávám hodnotit, tady to hodnocení, nechávám hodnotit i vlastně studenty z té třídy a zase, co byste řekli, co se vám líbilo a co se vám, v čem by se to dalo zlepšit. Ne, co se nelíbilo, ale v čem by se to dalo zlepšit. Protože ano, když si všichni přečtou tu jednu pohádku, tak taky řeknu, je, tady jsem tomu nerozuměla, tady to je suprový a ty děti vlastně mohou pomoct jeden druhému, protože samozřejmě já jako učitel budu mít ty nároky trošičku jiné než ty studenti. Tak, a to hodnocení, to už jsem říkala, aktivita v hodině jako součást hodnocení, součást známky, doporučuji, aby ty děti jste trošičku jako rozmluvili, aby se zapojovali. Všechno je správně. Já se vždycky usnažím usmívat, kývat hlavou jako ano, ano, ano. A i když mi dítě říká něco špatně, i když mi dítě, tak já jenom říkám ano. A mám pod tím neopravujeme. Teď to myslím, když dítě mluví a říká mi větu, z které já pochopím, co mi chce říct, ale je špatně, tak ne, že ho jako neopravuji, neřeknu, takhle to má být, to neřeknu, ale jenom se usmívám, jakože ano, správně, a řeknu tu větu, jak má být. Třeba ji řeknu i dvakrát. A buď to se to dítě chytne, je a jo,
A vlastně si uvědomilo, a ještě máme vždycky od začátku, jakoby je učím, že hnedka z toho zopakují po mně, takže zopakuje to a už si uvědomuje, a ne, což je dobře, že se uvědomilo, slyšelo, že ono řeklo to, co nemělo, může to být špatný čas, může tam být třetí osoba, takové ty drobnosti, nebo něco vynechalo úplně, ale neříkám, jakoby tohle je špatný. Na to neupozorňuji, představte si, že za každou vaši druhou větu já vás upozorním na to, že se to dalo říct jinak lépe, že jste tam udělali chybu, za chvilku by nikdo nemluvil. Takže tady na tom je to velmi důležité. Pak se samozřejmě ta druhá skupina, že dítě něco řekne, já s úsměvem to zopakuju tak, jak to má být správně, a to dítě se usmívá a vidíte, vůbec neví, neslyšelo, že jsem to řekla jinak, tak zase vyzvu ho, aby to po mně zopakoval, jenom mám na to takový pohyb, aby ty děti opakovaly, to je v pořádku. To dítě to zopakuje správně a jak to jakoby vidím, že to nemá, tak tam to už nemá smysl. Tam vidím, že to dítě ještě vůbec na té úrovni není, udělám si poznámku, buď to mentální, nebo si to, že tady to dítě ještě vůbec, a znáte to, to jsou ty děti, které jsou třeba v inkluzi, nebo mají nějakou poruchu, anebo prostě třeba i dlouho chyběli, nebo jsou tvrdší na ten jazyk a potřebovali být pomalejším tempem. A na to jsou ty skupinky taky výborné, protože vy máte skupinky, které pracují, a já vždycky můžu v jedné skupince najednou udělat takovou rychlou komunikační, zeptám se, odpovímáme si, takovou konverzaci, a v té menší skupince ty děti se víc rozmluví, víc se otevřou, nesítí se tolik mluvit, že to je ve skupince, není to před celou třídou. Tam já pak můžu si s tím dítětem trošičku popovídat nebo využít asistenta, aby ještě probrali ten a ten jev, protože to dítě stejně dál nepůjde. Je to jako když máte dítě úplně na začátku školní docházky a vy už děláte sčítání přes desítku a ono ještě neumí do pěti, jo, nebo třeba od pěti do deseti. Prostě ono musí jít pomalejším tempem. Co jsme si taky řekli, hledání vlastních chyb je velmi důležité a je to zase pro děti velice motivující. A ještě můžeme dělat to, že když vlastně jim třeba řeknu, máte tři chyby, když je to dítě hodně šikovný, dělám zelený tečky na začátku toho řádku, pokud si řeknu, no, když tam udělám chybu na začátku řádku, kde je ta chyba, tak on mi určitě opraví něco jiného, tak udělám tečku u toho slova. Pokud si to dítě tu svoji chybu najde a opraví, já automaticky zlepším známku. Jo, když třeba to je opravdu neznámkování, protože to dítě si tu chybu našlo. Je to zase taková motivace, najdi si tu chybu sám, protože to je opravdu pozitivní pro studentíky. No a potom samozřejmě známkování, slovní hodnocení, bude se více a víc propagovat slovní hodnocení, aspoň na prvním stupni, má to svoje specifika samozřejmě, a na druhém stupni u nás samozřejmě v drtivé většině škol známkuje, ale zase, už když do toho dáme tu aktivitu, už když do toho můžeme nějakým způsobem přihodit ty další věci okolo, tak i ta známka by měla reflektovat to, jak se to dítě snaží. A i dyslektik, který píše špatně, může mít jedničku z angličtiny. I když píše špatně, někdo řekne, no, ale on tam má chyby. Ano, ale on by v momentě, kdy to pedagogicko-psychologické poradny přijde, že třeba by nemělo být v podstatě známkované z psaní, tak by nemělo být známkované z psaní. Takže tam potom jsou různé další varianty, jak pochopit, že to dítě čte, rozumí čtenému textu, ale nebude psát jako takové. Takže tam to slovní hodnocení můžeme mi přidat třeba, je to práce navíc, ale funguje to hezky, třeba do bakalářů nebo do, já nevím, EduPage nebo co máte, přidat třeba ve čtvrtletí nebo většinou ve čtvrtletí je to lepší než v pololetí, komentář k tomu studentovi, ne třeba k tomu, jak umí anglicky, ale jak se chová v hodině, aktivní, neaktivní, podporuje ostatní, zapojuje se, a nebo třeba právě bojkotuje a podobně. Ono i zase, aby ty rodiče to trošičku jakoby věděli. Jo? To je asi tak rychlostně teďka všechno, co jsem si pro vás připravila. Akorát jsem to stihla, abychom měli ještě čas na nějaké dotazy. Tady najdete odkaz na moje webové stránky i na můj facebookový profil. Tady už někdo píše, možná, co se vzájemně hodnotí, třeba i nahrávky, výborně, jak na to. Ano, je to časově náročnější, ale funguje to a to máte pravdu, ale super. Protože pro ty děti je to daleko efektivnější. Jo.
Jak poté hodnotíte vítěze projektu, známkou nebo nějaká jiná odměna? Ano, to je taky dobrá otázka, Lindo. Samozřejmě, můžete dát známky, všem jedničky, protože řeknete, že to třeba bylo bezvadný a že opravdu se všichni snažili. Samozřejmě může být i nějaká jiná odměna. Ano, minule jsem pekla čokoládový dort, protože studenti ho jednou ochutnali a hrozně jim chutnal. Takže můžete se obětovat, ale můžete mít i nějakou drobnost, která nestojí hodně. Já nevím, já jsem třeba používala, a teď mě to, já se omlouvám, teď mě to úplně vypadlo, jak se jmenuje ta kulatá Fidorka. Jo, tak máte i zlaté, takže můžete třeba koupit i Fidorku pro vítěze, nebo se domluvit s prvním stupněm, jestli by třeba pro mě pro ty o Vánocích cukroví dostali a podobně. Jo, takže určitě variant je spoustu. Tak, já už tady přestanu šerovat, abych vás tady viděla, super. Mohla byste nás dělat příklady trivia, odkud čerpáte? Já si jenom dám normální trivia do Google, nedělám nic specifického a dám si k tomu třeba animals, nebo třeba to food, cokoliv, co vás to, a jenom si to dáte a vyhledávám to samo. Nedělám nic specifického, že bych měla nějakou stránku, kterou... Takže určitě, a už vám tady někdo pomáhá, zkuste využít portál Bamboozle na týmové hry. Oblíbené ověřené zdroje, ze kterých čerpáte materiály na aktivity, nebo je něco, co byste doporučila? Vy jste učitelé na druhém stupni, já se hodně čerpám na první stupeň z mých metodických materiálů, které najdete na těch webových stránkách, ale určitě i na druhý stupeň tam najdete, podívejte se na moje metodické... teď mi to úplně vypadlo, na publikace, je to zelená publikace, jsou to slovní hrátky, je to teda jenom mluvená angličtina, ale jinak já se snažím opravdu projekty, kvízy, hádanky, zadáte si jenom do Google, nic zvláštního nedávám, jo, super, děkuju, nemám nic specifického, co bych vám teď řekla, že je opravdu jako z tohohle, ale pokud někdo z vás má něco opravdu ověřeného, klidně pište. Když si zadáte i třeba hádanky, obrázkové, tak si jenom projedete a vyzobáte si ty, co jsou jakoby jednoduché, ale kde to zvládnou jakoby na angličtině. Jo. Jak rozdělujete žáky do skupin? Často řeším, že pubertální děti jsou různě rozhádané, útočí na sebe, v jedné třídě mám třetinu úplných začátečníků, ale ostatní začátečníci se nechtějí útočit. Jasně, kluci a děvčata podobně. Tak určitě, Evo, co rozhodnu já, to platí. Nikdo nemůže vlastně vůbec jakoby zkusit říct prostě, někdy jedá slabé žáky zvlášť a silný a pak ten zbytek silnější zvlášť a těm slabším třeba já trošku víc pomůžu nebo jim trošku uberu. Někdy můžete opravdu dát kluci holky a někdy je namíchám tak, jak já chci a někdy, když třeba jsou dvojice, tak zkuste pexeso. Prostě, úplně prostě, jak to vyjde, tak to vyjde. Tam je to teda opravdu o tom, že prostě máte pexeso podle počtu žáků, děti si vezmou a pak si najdou ty dvojice, což už taky můžou udělat v angličtině. A tam to je teda potřeba u takových věcí, kde třeba se můžou sejít dva začátečníci, takže tam je to třeba dobré, když je nějaká komunikační aktivita, kde opravdu jenom ve dvojici, anebo kde vy můžete asistovat, jo. Nemůžou nic namítnout, když je to jenom jakoby náhodou. To prostě tak je. Takže někdy jim dám možnost jako volby a někdy jim nedám možnost volby. Mm-hmm. Losovátka. Jsou různé varianty samozřejmě, jak to uděláte. Špachtle, jasně, úplně určitě, jak to máte. Jo, přesně o to, jak vy tady píšete, Mileno, žáci si zvyknou. Oni můžou ze začátku jakoby jít proti tomu, ale zvyknou si. A co je opravdu důležité, je vytvořit to to bezpečné prostředí. Já jsem opravdu měla polovičku dětí z Montessori tříd, které byly zvyklé se spolupracovat a polovičku, a zrovna to byly takové ty děti, co na tu angličtinu přišly, že prostě jsou opravdu takový ty já do toho jdu, cílevědomí, ty sportovci, co prostě vždycky chci být první, opravdu šli na výkon. A velmi rychle jsme si zvykli, ale to je opravdu přístup učitele, prosím vás. Pokud já jim řeknu na rovinu, že nejsem slovník, že dělám chyby, že to popletu. A když jim to takhle řeknu já, a třeba mě nechám si od nich něco najít na internetu, nechám si od nich poradit, tak opravdu ta vzájemný respekt, my se s dětmi tykáme,
jako v angličtině říkají mi Moniko, a vždycky jsem se bála těch před, jakoby už těch starších dětí, protože jsem opravdu původem učitelka ve školce, takže jsem taková hodně hravá, což jste asi pochopili, ale velice dobře spolu vychází. Ani když spolu pak mluvíme česky, tak se nedovolí, vykají mi normálně už potom, říkají mi Moniko, ale vykají a nemám s tím problém. Ale já musím říct, já se musím jakoby jim říct, že prostě já se pořád ještě učím anglicky. A to chci jenom říct, já jsem se začala učit anglicky až v 19 letech, odjela jsem do Austrálie na 8 let, ale vlastně vyloženě angličtinu jsem se učila jenom 9 měsíců. Takže já jim taky řeknu, prostě já nejsem perfektní. To, takže určitě. Máme skvělý vztah, dostala jsem i letos, jako učitel mluví česky, ale v té skupině z 12 dětí mi rozumí 4, ostatní jsou, mám úspěch v tom, že už mi neřekni, nebudu něco dělat, jasně, výborně, děkuju za ten dotaz, teď tam nevidím jméno, ale Jaroslavo, to je úplně typická ukázka toho, my vám nerozumíme. Jenže s tím se můžete setkat i na střední škole, jo, takže to prostě už jakoby nefunguje. Na třídu, která je velmi rozdílně jakoby položená, že fakt tady má takovýhle děti a takový, tam o to víc rozděluju do skupin, ale teďka, já vám to řeknu, snad to pochopíte, rozdělím si třeba děti do třech skupin. Slabý střední škůlky, dejme tomu, nemusí to být úplně přesně, že to budu mít 5-5-5, jo, můžu mít tady třeba 5 dětí, tady 8, tady 3. Budu se to snažit trošku vyrovnat, ale nemusí být úplně stejné. A připravím se hodinu tak, jak bych si ji připravila, komunikace, práce třeba v sešitě, nebo pracovní list, nebo to, co s nimi chci dělat, a pak nějakou hru. Teď jsem měla webinář, teda seminář stolní hry, ale i karetní a všechno. A já v podstatě dělám tak, že si je rozdělím právě třeba takhle a vysvětlím jim na začátku hru, by měli znát, nebo karty, nebo cokoliv jednoduchého, nebo nějaká zábavná aktivita, pracovní list nebo sešit, vysvětlím a tady s nima jdu mluvit. A ten čas, který s nima mluvím, na každou skupinku byste měla mít tak 12 minut, aby vám to na těch 45 minut vyšlo. A já mám 12 minut se soustředit na ty nejšikovnější a já s nima můžu mluvit o čemkoliv, můžu jít do hloubky, můžu jim jakoby trošičku těžší jev ještě ukázat, aby se teda jakoby nenudili a můžu opravdu se s nima promluvit, popovídat, protože jsou super. S tím zlatým středem, s těmi prostředními dětmi, já si udělám to, co potřebuju v podstatě, procvičím to, co jsme brali a s těma nejslabšíma já projedu to, co by měli vlastně znát třeba na úrovni 5., 6. třídy. Jak dlouho se připravuju na 1 hodinu? Hani, já se připravuju úplně stejně, protože když si vezmete, tak já v té 1 hodině bych s nima chtěla mluvit, měli by nějakou práci na papíře, když to zjednoduším, a byla by nějaká zábavná aktivita. Jediný rozdíl je, že já to nedělám se všema najednou, kdy vlastně ale já ztrácím čas, protože než já si promluvím se všema, když si vezmete, že budete mít třeba, nevím, 20 dětí, tak než se s nima promluvím, tak už si nikdo neposlouchá, ale berte to, jako kdybyste měli malou třídku, když to řeknu takhle jednoduchý, jo. A já, jestli to zefektivním, protože vlastně já, když mluvím s tou skupinkou, všichni makají. A když někdo nestihne ten pracovní list tak rychle, no tak se připojí později, to vůbec nevadí. A tady ta výhoda je, že když budete mít pomalý děti, tak to tempo se zpomalí, my mluvíme a oni se přestanou stydět, protože mluví třeba 6 dětí dohromady, ty nejrychlejší jsou pryč a oni se nebojí mluvit tolik, jo. Jako kdyby mi měli mluvit před celou třídou a vědí, že budou mluvit špatně. Takže i to je bezpečné prostředí, že mluví v malé skupince a nestydí se, nebojí se mluvit, jo. Kombinují skupinovou samostatnou, zároveň vyžadovali samostatnost, aby mluvili sami, jo. Ano, jo, přidají se i ti nejslabší a pokud opravdu máte problém s těmi nejslabšími nebo introverty, skupina, protože v té skupince se nestydí tolik jako ve velké. Neumí, nerozumí, máte nějakou efektivní formu. No, tam bych jako doporučila, samozřejmě, když vám přišli třeba studenti z Ukrajiny, kteří třeba angličtinu neměli, tam bych zkusila, pokud to půjde na té škole, dát je zase dohromady. Buď to mít tam asistenta, aspoň třeba na 1 hodinu týdně, nebo je dát do jiné třídy, do nižší. Nějak to s nějakým způsobem, to aspoň na nějakou hodinu, protože
Oni, jak neumí česky, tak vy jim nepomůžete a kolikrát právě v té angličtině jsou taky slabí. Někdy ta angličtina jim pomůže k té češtině, že si překládají, ale když neumí ani česky, ani anglicky, tak tam opravdu by bylo dobré ty děti třeba z té Ukrajiny dát dohromady z různých ročníků, i třeba na úkor tělocviku nebo na úkor nějaké výchovy, třeba na první rok. Oni za ten rok udělají velký pokrok, protože budou v malé skupince a bude se jim moc věnovat. Jo, tohle zkuste taky, protože opravdu to tak jakoby krásně, může to tak jakoby fungovat. Jo? Takže jinak to prostě nepůjde, jinak se zblázníte. To prostě jde. Tak. Uf. Máme 2 minuty, kouknu, jestli jsem tady něco ještě přeto. Krásně tady říká Busy Teach Illeser, ano. Ano, jo, krásně. Já děkuji, že se vám to líbilo. Já hodně věcí vymýšlím, takže vám proto to ani nemůžu tak dát, ale třeba i ty hádanky, teďka máme poslední 2 minutky, tak ještě mě napadlo, protože to je taková klasika, aby ty děti aspoň se uměly zeptat, uměly odpovědět. Tak zase, krátké, jednoduché otázky, jednoduchá aktivitka. 3 sentences. Já začnu sebou a řeknu, nebo napíšu a pak řeknu 3 věty o sobě a děti hádají, která je lež. To je těžké, prosím vás, protože děti pak mají vymyslet 3 věci, ale jedna z nich má být lež. Jo, vlastně. A napíšou 3 věci a všechny děti hádají, která je ta lež. To je dobré třeba v 6. třídě, nebo když se děti dávají do nové skupinky a neznají se, takže to je úplně super. Co ještě doporučuju, protože to je hodně baví, tahle ta věc, a počítají si body, kolikrát uhodli a kolikrát neuhodli, ale je to vlastně jenom legrace. Co chci říct, klidně si to pak zaměřte na ten slovní jev, nebo jazykový jev, který děláte, klidně si to zaměřte třeba I can. I can't. I can't ski, I can't snowboard, I can't skate. Co je z toho pravda? Takže to je obrácení. A dáte tam have got, dáte tam like, dáte tam podmínkovou věc, cokoliv vás napadne a jenom dát 3 věty v tom a dát to, jedna z toho musí být lež. Takže to je ještě taková narychlo aktivitka pro vás, která se taky ujala, děti mohu prezentovat, a nebo, když si dáte tu práci, jako jsem si dala jenom já, museli mi všechno poslat, a já jsem to stříhala a děti pak hádali, kdo to bylo, a děti to tady psali na počítači a pak jsme si to četli. Každý přečetl někoho a hádali jsme si, kdo to je. 18 hodin, všechno jsme zvládli. Děkuji, že jste se přihlásili. Jsem moc ráda, že se vám webinář líbil. Budu se těšit třeba někdy ještě příště. Mějte se krásně, ať se daří, ať vás to baví, ať to baví děti. Dobrý večer a někdy příště, na shledanou.